americkém, protože udělal kus práce, ono to vypadalo, že my jsme nově složený tým, a Náčko je dlouhodobě. Derby je derby, jo? Je to skvělá atmosféra, nemá svého favorita, ale my jsme tady přijeli dneska vyhrát. My jsme přijeli opravdu vyhrát, ale na hřišti byl jeden tým. Neříkám, že z naší strany nebyla snaha, ale chyběla basketbalovost. No, potom, když už se dostal Ostrava na koně, tak už se to potom těžko vydávají trojky i ti, co už se od nich nečeká. Jsem hodně zklamaný z naší hry, útoku 53 bodů. Nemohli jsme se dostat do těch svojich setů. Najížděli ti, co nemají najíždět, stříleli ti, co mají dělat úplně něco jiného. Klobouk dolů, ostravská obrana opravdu byla výborná. My jsme nenašli recept, za celý zápas. Myslel jsem si, že přehrajeme na rozehrávce, že máme opravdu dva kvalitní rozehrávače, ale dneska opravdu klobouk dolů před Maxi Gursim, který opravdu dirigoval, nepustil ten tým do žádného chaosu, dal důležitý trojky. Dneska on byl ten, který pro mě rozhodl tohle utkání. My jsme bohužel neměli jsme překonat tu bojičku. Hrali jsme hrozně hloupě a pokud jsem se bavil o té face, tak dneska opravdu jsem musel omluvit našim fanouškům, kteří tady přijeli, protože dneska to nebyla Opava taková, jaká jsme zvykla. Byla taková nějaká bez chuti a bez zápachu. Samozřejmě jdeme dál, mrzí nás to, ale v sobotu nás čeká další zápas. Když budeme hrát takhle, tak budeme mít problémy i v domácím zápasu. Děkuji. Domácí trenér. Děkuji Peťovi za gratulaci. My jsme si včera něco řekli na videu tady a kluci to dneska až 35 minut plnili, takže tam je klíč našemu úspěchu obrana. Jak řekl Petr, my jsme chtěli dostat balony na ty, kteří neumějí střílet, nechat je, ať to střílejí, a ty, co najíždějí, tak ať nenajíždějí. Takže to se nám dařilo a ubránili jsme Opavu na 53 bodech, když dávala Opava teďka furt 90, takže já jsem maximálně spokojený s tím, jak jsme dodrželi taktiku dneska v obraně, kterou jsme si předem řekli. V poločase jsem jim musel říct, tam byla jednou tam dvakrát, třikrát možná špatná výpověď ze slabé strany od Sevliho, s tím Jarek trestal tam dvakrát, třikrát, ale pak jsme si řekli, že takhle jsme a hráli jsme tu obranu, jak jsme chtěli, 6 bodů v poslední čtvrtce fantastických klobouk dolů před Klukava a vynikající obrana, navázili jsme na slušný výkon v Děčíně, tím, že dneska jsme hráli výbornou obranu, podle mě. Jak řekl Petr, hráčem utkání dneska má Gessi, který nedovolil vůbec nějaký chaos na tom hřišti, ale to znal tady brán. Tisk. Děkuji. Díky moc.